Den otevřených dveří na Rychnovské čistírně odpadních vod uspořádala městská firma Vodovody a kanalizace. Pozvala veřejnost, aby ukázala, jak se zpracovává průměrných 2,5 tisíce kubíků odpadních vod každý den. Ročně zhruba 1 milion metrů krychlových. Především bych jim chtěli říct, jak vlastně funguje nejenom čistírna, ale jak je to i vlastně s přítokem těch odpadních vod na čistírnu. Aby věděli, co do kanalizace patří, co nepatří a jaký je způsob vlastně čištění, jak ten proces čištění odpadních vod funguje od začátku do konce. Čistírna prošla v letech 2021 až 2023 rozsáhlou rekonstrukcí za 80 milionů korun. Byla to jedna z největších investic města, navíc z vlastních zdrojů. Rekonstrukce čistírny byla koncipována tak, že nebyla na základě toho, že by se neplnily limity vypuštěné odpadní vody, ale protože byla skorodovaná a zastarala už strojní zařízení. Došlo na výměnu strojních zařízení jako čerpadel, osadily se nové česle, ale máme tady také dva nové druhy, což je separátor písku na vynášení písku a máme tady třetí stupeň čištění. To všechno si mohla veřejnost prohlédnout. Je to nejen zajímavá exkurze, ale hlavně velká osvěta. Mají se dozvědět, že do kanalizace nepatří určitě nějaké odpady z kuchyní, že tam nepatří kosmetické ubrousky a nějaké hygienické potřeby. Musí se dozvědět to, že nepatří do kanalizace ani tuky. To je ta část, kterou využíváme k tomu, abychom měli osvětu vlastně těch našich spotřebitelů. A pak je chceme seznámit s tím procesem. To čištění probíhá mechanicko-biologicky, takže na mechanické části dochází k nějakému mechanickému přečištění. To znamená, že z té vody potřebujeme dostat všechny ty plovoucí hrubé nečistoty. K tomu máme nějaké lapáky, písku, štěrku, pak jdou vlastně odpadní vody přes česle, kde dochází k jejich procezení a pak dochází vlastně tyhle ty přečištěné vody na tu biologickou část. Během sobotního dopoledne dorazilo několik desítek lidí, děti i dospělí. Teď už moc dobře vědí, co do kanalizace patří a nepatří.